Vítězství 2-1 nad Přerovem bude hodnotit autor jedné asistence a také nejproduktivnější hráč Šumperka Tomáš Vildumec. Tomáši, proti Přerovu zase těsný zápas, stejně jako vlastně oba dva ty předchozí vzájemný, ale vypadalo to, že dneska jste soupeře docela drželi na úzdě a k ničemu jste je moc nepustili. Připadalo ti to podobně? No, bylo to těžký, pak bylo hodně oslabení a kdyby jim tam padla jedna z přesilovky gól, tak by to bylo pejný, takže hodně dobře jsme to ubránili a myslím si, že kdyby jsme dali třetí gól, tak že už by to bylo hodně sklidněný a takhle ještě jsme bojovali do konce. No. Dneska mi přišlo, že jste byli hodně silní z protiútoku, že jste dokázali strašně rychle otočit hru po tom, co jste získali Kotouč. Byl takový plán do toho dnešního zápasu, že to byla vaše zbraň proti Přerovu? Jo, určitě. My už jsme si to vyzkoušeli na Vsetíně, že jsme takhle bránili a rychle do protiútoku a fungovalo to a řekli jsme, že to zkusíme i na ně a fungovalo to. Co naopak byla největší zbraň Přerova? V čem vám dělali největší problémy? Protože opravdu to vypadalo, že příliš mnoho těch gólových šancí se nevytvořili. Přerov je, jakoby jsou všichni tam velicí, jako velký a jsou silní na puku a všechno hrajou do brány a dorážky a teče, že? Takže oni hrajou všechno do brány a to je jejich hokej, no. No trošku si mi teď nahrál, protože vy máte vlastně průměrně úplně nejnižší a nejlehčí tým ze všech a vlastně všichni mají nad váma veškovou a váhovou převahu. Jak je těžký potom ty souboje takhle uhrazení a v těch rozích vyhrávat a ubojovat to i na to, že máte proti ním takovou nevýhodu? No, je to těžký, no, musíš tam být chytrý a když vidíš, že už jede, tak si musíš buď zapřít a nebo být chytrý. No zase jsme lepší v obratnosti a někdy, když tě trefí, tak je faul, že? Zápas si trefil horní tyčku, bylo to dost těsný, protože se to odrazilo dolů. Nedoufal si trochu, že se třeba bude opakovat Třebíč a že by to mohli uznat třeba rozhodčí? Jo, já jsem tam pak zkoušel, jestli to je gol, jsem ukazoval na rozhodčího jako vyvinout nějaký tlak a kluci říkali, že nebyl, tak dobrý, no. 35 kanadských bodů na tvým kontě v téhle fázi sezóny. Jak jsi spokojený s touhle bodovou produkcí a jak to, že se ti tady v Šumperku takhle daří, co ti tady tak svědčí? Tak určitě je to aj jako o spoluhráčích, když s Kindějou a s Žalčou ta přesilovka to sedí a když si vyhovíte, tak to jde celý line, vidíte, že jsme všichni tři v top 10 bodování a prostě to sedí, no. Nedávno jsi byl převelený z té první liny skřídla na centra druhé formace. Jak ti tahle změna vyhovuje nebo nevyhovuje a byla to nějaká větší změna v těch tvých herních návycích z centra na křídlo a v obráceně? Ne, já jsem hrál centra, když jsem sem šel, tak byl plán, že budu hrát centra a pak jsem šel ke klukům na křídlo, ale nevadí mi to, chceme jako, aby byly dvě liny jako hodně produktivní a tak jsme to zkusili. Určitě si všimnul, že Vítkovice teďka párkrát šáhli do první ligy pro nějaký hráče, ale trošku vás tady opomínají v Šumperku, nebo ti to trošku líto, nevěřil, že by si za ty svoje výkony zasloužil zase šanci v extralize? Jako ani ne, protože teď my jsme placený tady, že? A teď je hrozně zápasů, teď budou aj třikrát týdně ty zápasy a vidíte, že my hrajeme fakt hodně, že hrajeme přes 20 minut aj ty kluci a to nejde, prostě to musíme odehrát tady, to nejde. Jak s blížícím se koncem sezóny a s tou vyrovnaností tabulky, hlavně v té druhé polovině, kdy tam spoustu týmů je pořád namočených na sestupových pozicích, se taky hodně zvyšuje ten tlak na to prostě to udržet. Cítíš to i ty, že jak se blíží ten konec sezóny, tak je to čím dál víc svazující? Tak určitě, že? Hraje se na vzájemné zápasy, na všechno, počítá se ty body, ale bude se hrát až do konce a teď se hraje, de facto jsme právě z porubok, se hrálo o 6 bodů, teď je to stejný s Přerovem, že? Takže teď jedeme na Vrchlabí a zase se hraje o 6 bodů de facto. Máš před sebou nějaký osobní mety, nebo je pro tebe opravdu nejdůležitější ten týmový úspěch? No, jakoby mám, ale nechám si to pro sebe a důležitý je pro nás, my chceme hlavně jakoby to tady zachránit a můj cíl je tady dostat Šumper do playoff. Tak o tom, ať se daří, ať nakopnete nějakou sérii výher, abyste zase nestřídali s porážkama a ať to playoff tady ukopete. Jo, díky moc.